uvádí. Nebojte se našich modelů. No prosím tě, jak dlouho jsi stavěl tyhle ty krásné letadla, které tady vystavuješ ve vitríně? No, samozřejmě není to práce jednoho roku, je to léta. Léta jsem to dělal. Ta kvalita odpovídá tehdejším stavebnicím. Dneska jsme v jiné době, v jiných možnostech technických a zcela určitě dneska, kdybych si koupil stavebnici, nebo chtěl bych si určitě koupit něco, co by vypadalo ještě možná líp než tyhle. Troufnul by si třeba do větších modelů, co staví třeba firma HPH, to jsou takový ty veliký, obrovský kusy. To je větší měřítko, no, slyšel jsem o těch modelech. Oni jsou samozřejmě taky, musel bych si je prohlídnout, podívat se na ně a říct si, jestli bych to dokázal ještě. No tady ten letov je prima, tak ten si objednám, ať máme historie trochu našeho letectví. Dobrý. Tak jsme se s přítelem Jardou domluvili a jedeme se do HPH model podívat. Dobrý den. Jsem na firmě HPH. Ano. Výrobce modelů sídlí v Kutné Hoře a tak to vlastně nemáme ani daleko. Než jsme dostali možnost podívat se, jak se takový model vyrábí, sledujeme se za tajným dechem takové provedení modelů, jaké se jen tak někde nevidí. Hydroplán Katalína v řezu a dokonce s roličkou toaletního papíru na záchodě. Další kousek je Airco DH21 s nádherně odhalenou konstrukcí, ale s mapou v kabině. Zdá se, že je tu nekonečná řada modelů, přes kterou ani neuvidíme samotnou výrobu. Naší prohlídku však začínáme v dílně, kde jednotlivé díly letadel přicházejí na svět. Rezin je dvousložková hmota, která se míchá v určitém poměru a poté se vlije do forem. K dosažení vysoké kvality výrobků je nutné ze směsi vysát bublinky vzduchu, tím, že se vloží celá forma do vákuové komory. Ale zase se to musí vákuovat jenom nějakou dobu, protože ty bubliny z toho vlastně půjdou furt a potom to stradne a zůstane to takhle. Odformování odlitků se provádí jemně, citlivě, leč rozhodně. A ejhle, na svět se klubou velice přesně odlité jednotlivé prvky stavebnic. Pracovník, který jednotlivé díly stavebnice vyndává z forem, musí každý odlitek pečlivě prohlédnout a očistit, než se stane součástí balíčku stavebnice. Na jiném místě vidíme, že firma HPH Models dokáže stavět i mnohem větší modely než ty do vitríny v obýváku. Spokojený zákazník, předpokládejme asi letecká společnost, dostane nový model rozebraný a uložený tentokrát v dřevěném balení s úchyty na jednotlivé montážní díly tak, aby se během přepravy model nepoškodil. I přes pilnou práci na modelech samozřejmě nezapomínají na své zákazníky. Dobrý den. Dobrý den, jste pan Jaroslav Klíma, HPH Models. Vezu vám balíček. Vezete mi konečně pořádný Aero? Přesně tak. Ježiši, Klíma. No to se do toho nepodívám. Díky. Sortiment vyráběných modelů je široký a přesto je to málo. Konstruktéři firmy již pracují na přípravě výroby a výkresech
dalších typů letadel, vycházející přitom ze zájmu od zákazníků. Nejnovější přírůstek mezi modely je Letov Eš 328. Zajímavý to typ československé historie. HPH Models bude mít takto další poutavý model k předvádění. Zároveň se jeho stavbou odzkouší a zkontroluje, zda výrobek obsahuje vše, co má, a návod k sestavení je dostatečně srozumitelný a bez chyb. Sledujme společně, jak tento model roste pod rukama zkušeného modeláře. Začíná přípravou a očištěním detailů, které přijdou zabudovat do trupu nebo pod kapotáž motoru. Nesmí se zapomínat na neustálou kontrolu podle návodu. Není pravdou, že hrdinové návody nečtou. Po vytmelení se vlakovně jednotlivé části letadla opatří základovým nátěrem a pak požadovaným zbarvením. Po sestavení se totiž k některým částem modelů s barvou už nelze dostat. Když jsou nalepeny také obtisky, ošetří se vše doporučeným ochranným lakem. Všechny díly jsou připraveny k finálnímu sestavení a srdce každého modeláře zaplesá, jak model roste do krásy. Po dokonalém vyzrání lepených spojů už zbývá jen vypnout a dolepit jemnou pavučinu lankových výstuh a je hotovo. I přítel Jarda zvítězil a má radost z krásného modelu. Jen se toho nebát. Povedlo se. Stálo to za to si tu stavebnici koupit, je z toho pěkná věc. Kam si ti dám? Zatím na nějaký čestný místo. Pak se uvidí dál. Tady bude ve mnou.